toho, co jsi mi to přived. Klid, uslyšíš. Ale to jenom vzbudilo můj zájem. Když mi bylo 14, nafackovala jsem panu řediteli. Proč? Zasloužil si to. Žen musíš popadnout. Podívat se jí do očí a zpívat. Tohle je Don Juan. Většího sukničkáře jsem nepoznal, kromě sebe ovšem. Ty si nikdy nedáš pokoj. Nemám rád operu. Co chceš k snídani? Jako vždycky. Šampaňské. Líbí se mi dlouhý holky. Jasně. Bože, kde by mě napadlo, že tě ještě někdy uvidím. Promiňte. V každém chlapovi je kousek Don Juana. Já je ty Don Chaney vidím trochu jinak.